Velmi jednoduchá. Já jsem byl měl radost, protože já jsem tady byl ještě naposledy, když jsme dělali Pokondere, takže jsme tady byli s Romanem a to už je nějaký pátek. My dokonce dvakrát jsme tady byli, takže já jsem tady dneska poprvé solo, takže se moc těším, bude to zase jiný určitě, nebo 100% to bude jiný. Nemám ani nechci, já mám rád, když je to naživo a když vůbec nevím nic, jako to mám na tom nejradši vlastně. Ani bych to nechtěl vědět, kdyby byla možnost, jakože není. V podstatě zeptal bych se na to, co už chci vidět dlouho a to je to, kolik bere. Plně bezvadně, máme, co jsem viděl, tak jsou skvělí hosti. Myslím, že to bude hodně různorodý a co vím, tak je plno, že atmosféra by měla být taky fajn, takže já se na to těším hodně. Chci si to udělat jako hezký večer. Není vůbec začátek.